dneska 70 letej. Máme z toho všichni radost, je sváteční den. K narozeninám, k 70. narozeninám, jsem od své dcery a jejího manžela Míly dostal pěkný dárek. Zážitkový dárek. Vyhlídkový let z letiště Aeroklubu u Příbrami, kde si v té době zeď Míla právě dělal řidičák na letadlo. Tak jak mě druh dárku hodně překvapil, tak mě také hodně potěšil. Nelenil jsem a v Google mapách jsem začal studovat možné trasy svého narozeninového vyhlídkového letu. A brzy jsem si také vytiskl plných 12 stránek mapového itineráře letu. Je to Hitmaker nebo? Hitmaker, ještě se k tomu domátovi. Tak konečně to přišlo v 70 letech, je to hvězda. Do svatýho Slavíka. Když se potom skoro 3 roky nic nedělo, dovolil jsem se nesměle pozeptat, co bude s tím mým létáním. A věci se daly rychle do pohybu. Bylo domluveno, že hned následující víkendovou sobotu mám být v 10:30 na letišti. Já jel z chalupy od Písku na sever, dcera se zetěm z Prahy na jih. Na letišti jsme byli všichni včas. Když jsme se pozdravili a ohlásili řídící věži, přišel pan pilot. Jak hvězdy zvoní, penízky z nebe dojdou. Pan Petr Frank, kterému příbramští kamarádi od letajících strojů říkají Francesco, občanským povoláním řidič náklaďáků a později před odchodem do penze školník, nás zavedl k OK 5116. Pozor na ty. Špricnul jste mu teď. Já jsem to palivo zavřel pozdě, já jsem ho měl dobrat. Je trošku cítit už, no. Už chytá.
paměti mi uvízla úvaha pana Miloslava Horníčka. Neměli jsme dát na senilního starce. Mělo se jít dál. Dál, až k moři. Když se tak rohlížím kolem sebe, dovolím si panu Horníčkovi oponovat. Českou kotlinu chráněnou téměř po celém svém obvodu Poraničními horami nevybral praotec Čech vůbec špatně. V krajině s mírným klimatem a středoevropskou faunou a flórou se země, ale ani mezilidské vztahy neotřásají tak intenzivně a nebezpečně, jako u panem Horníčkem vysněného Jaderského moře. Je vidět tam ta vejška, asi 75 Vždyť i přesto, že během historie Českou kotlinou zmítalo mnoho nepokojů, válek, morových ran, ale i mocenských zájmů, jsme stále tady. Máme svůj stát a mluvíme, jak nám zobák narost. Česky. Budu mrskat fotografie. Smíkov je proti proudu nebo po proudu? Voda hučí po lučinách, vody šumí po skalinách. V sadě skví se jara květ, zemský ráj, to na pohled. Hezky to pan Josef Karitán Tyl ke konci první poloviny předminulého století napsal. Moc hezky. A to ve své době neměl možnost, jako já, znést se do obla. Kdyby tu možnost měl, tak by to možná napsal ještě lépe. Je to ono? Něco je slyšet. Se to vzdaluje, ne? Nebo se to jmenuje Nedílná. Letí pryč, že jo? Netrefil. Letí další. Od písku. Od písku. Říkám, to byla konkurence. Přistávaj, hele, už tady přistává. Přistávaj, viď? Ty brďo, on se přes... Ty brďo, k Vavruškom! Ne k nám! Tady jsou stromy, ale... Ježišmarja! Ahoj! Jej. Ten ještě jednou možná obkrouží. Ježišmarja. A nebo už letí do písku. To dělali pískovou. Ještě jednou. No, já to tam nevidím na tom. Ahoj! On nám mává. Hele, jak nám mává. Do písku jsme již ale neletěli. Začali jsme se vracet na letiště.
Když jsem se teď, skoro po 8 letech, konečně dostal ke střihu filmu o mém létání, snažil jsem se dodatečně zjistit nějaké přesnější údaje o letadle, kterým jsme tenkrát letěli. Jednoplošný Quivak OK-5116 měl Aeroklub ještě pod hlavičkou Sazarmo. Kde, kdy a kdo toto letadlo vyrobil, už nikdo neví. Důležité je, že Aeroklub Příbram ho pečlivě udržuje stále v kondici a tento stroj i dnes stále lítá. Také jsem nechal pozdravovat pilota Francesca. Francescovi jsem totiž do dneška velmi vděčný, že to tenkrát všechno dobře dopadlo a že jsme se ve zdraví nakonec opět setkali s matičkou zemí. Teď sedí. Byl to od mladých dárek, na který se prostě nedá zapomenout. A bez ní